na svérázného učitele. Chceme dobrou školu. A budete jí mít. Tady je ruka. Čeká na malém městě nerovný boj s pyšnými měšťany. Ta vaše pícha je tak ošklivá, že se mi z ní kormoutí žaludek. Jak už mu setneme hřebínek. Historická veselohra. Takový sním schonám. Nezbedný bakalář. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.